U papoušku zůstaneme, protože následující otázka je o papouštích. A zní, díky čemu papoušci dokážou mluvit? Za A. Mění tvar průdušnice. Za B. Mají miniaturní hlasivky. A za C. Mají v zobáku ozvěnu. Tak, máte 10 vteřin na to, abyste to odhalili. A, B, anebo C. Myslím, že nám to řekne Vladimír, který není žádným papouškem a řekne to vlastními slovy. Papoušku. Řeč papoušků je stále trochu záhadou pro odborníky. Podstatné ale je, že papoušci nemají hlasivky, ale dokážou se naučit pomocí svalů hrdla ovlivňovat proud vzduchu, vycházející z plic, přes průdušky a průdušnici tak, aby mohli imitovat zvuky. Dělají to změnou tvaru průdušnice. Vlastně tedy vydávají pískavé zvuky v různých tóninách, tedy něco jako kdyby hráli na dechový hudební nástroj. Důležitá je přitom rozšířená průdušnice, která se nazývá syrinx. Vibrují v ní dvě tenké oválné membrány, které zvuky vytvářejí. Papoušci mají zároveň mozkové schopnosti, které jim dovolují učit se nové zvuky. Při tvorbě zvuků zapojují papoušci i svůj vysoce pohyblivý jazyk, podobně jako lidé. Bylo pozorováno, že v přírodě mají někteří papoušci specifické identifikační zvuky, které slouží jako jejich jméno. Naučí se je od rodičů, podobně jako se dítě naučí svoje jméno. Nech ten mikrofon. V zajetí papoušci imitují lidské hlasy, ve volné přírodě imitují sami sebe navzájem. Ladí svá volání v páru či ve skupině a mají dokonce své místní dialekty. Danielo, pro tebe dobrá zpráva. Správně bylo za A a ty toho ne. No jo, papoušek se zamiloval do Vladimíra. Děkujeme všem báječným hostům, kterými dnes večer byli Filip Seiler, Petr Bende, Richard Tesařík a Daniela Písařovicová. Thank you.